Posloucháte Bleskové zprávy na Svobodném rádiu. Ze studia Kladnova zdraví Soňa Zikmundová. Pěkný den, vážení a milí přátelé. Dnes máme 9. července 2021. Já vás vítám u zpráv, které budou vypadat následovně. Nejdříve si dáme úvodník. Poté přejdeme na výběr ze svodky od Boženy Weitingerové a nakonec se podíváme na Novou republiku. U nás v Kocourkově aneb poučení z krizového vývoje. Pokud vám to něco připomíná, pak vězte, že tento výraz poučení z krizového vývoje byl k mání velmi často ve veřejných médiích v 70. letech minulého století. Jednalo se o dobu normalizace, jako přes kopírák začátkem 30. let současného století. Stejné výrazivo je opět ke slyšení. Tentokrát je opět z kovaných úst, sice bývalého komunisty, ale o to kovanějšího soudruha a natěšeného kandidáta na prezidentský stolec Petra Pavla, který v souladu s pionýrským heslem vždy připraven je v pozoru, kdyby náhodou bylo třeba vypomoci s převzetím prestižního prezidentského žezla. On je ten, co se cítí být povolán vyřešit všechny krize, co jich společnost má, zvláště když si neví rady s covidem. Jeho čarovná koule mu jasně sdělila, jak se mělo postupovat v covidové krizi. Jeho scénář je ten jediný správný, prostě a jednoduše zneuznaný talent s velkými ambicemi, pro nás ostatní zdvižený varující prst. Normalizace v podání Petra nebo Pavla znamená totální podřízení se zájmům Deep State, který Pavlovi zašle notičky a poslušný generál se blahem opotí. Žádné rozvolňování, ale naopak podanská poslušnost a smíření se s tím, že promile pozitivně testovaných je směrodatné číslo k uzavření všeho, hranic a hlavně zničení podnikatelského prostředí. Konec zlatých českých ručiček, jejich výrobků, o zemědělské produkci ani nemluvě. Petr Pavel, pán Bůh s námi a zlé pryč. Do důchodu má daleko, lukrativní post by se hodil a když jsme u těch důchodů, tento člověk je správný tip pro předsedu KDU ČSL Jurečku, co chce kovaným soudruhům sebrat důchody. Převlékačů kabátů by se našlo přehršle. Konec konců jsme přeci v Kocourkově. A propo, KDU ČSL a socialisté vládli přeci spolu s komunisty, takzvané Národní frontě, tak tady by měl soudruh Jurečka začít hledat. Dostali jsme se k výběru ze svodky od Boženy Weitingerové. Výběr je ze čtvrtka 8.7.2021 z nočních hodin. Máme tady první zprávu. V Iráku došlo k útoku na americké vojáky. Zhruba 14 raket dopadlo na samotnou základnu a její blízké okolí. Vyděsili se. Ukrajinské národní mužstvo odmítlo jet na mistrovství světa do Moskvy. Ukrajinská fotbalová asociace podpořila rozhodnutí výkonného výboru asociace plážového fotbalu Ukrajiny. Zakladatel soukromé armády Blackwater navrhoval Ukrajině obrovské kšefty, píše Time. Princovy plány se neuskutečnily hlavně proto, že Trumpa nezvolili na druhé období. Začíná to přinášet trpké plody. Lukašenko začal hrát s EU její hru. Sousedé Běloruska se rozhodli pomoci Washingtonu a Bruselu svrhnout Lukašenka. Pak ale, ať se nediví, že běloruská vláda nebude utrácet peníze na zastavení migrace blízkovýchodních utečenců do Litvy, ale ani do Polska.
Hlavní téma ukrajinského v uvozovkách summitu ohledně Krymu, který se má konat 23. srpna 2021. Akci poctí svou přítomností především Polsko a země Pobaltí. Přijdou nejspíše i zástupci USA. Účast vrcholných politiků západní Evropy je více než pochybná, protože nebudou chtít riskovat další spory s Ruskem. Riskne Erdogan spor s Moskvou? Ukrajina už začala Ankaře platit tributy ve formě opozičně naladěných Turků prchajících před pronásledováním, ale ani to nemusí fungovat. Donbas. Civilní obyvatelstvo Ukrajinou okupovaného Donbasu je naháněno, aby kopalo zákopy. Ozbrojenci 79. brigády nutí místní obyvatele, aby kopali zákopy pro falešné pozice ukrajinské armády. Závody ve zbrojení. Rusko silně zaostalo a pokouší se dohnat nepřátelé ve zbraních nového typu. Na veletrh zbraní Armia 2021 bude vystaveno několik dronů různých modifikací, i což svědčí o technologickém průlomu. Vzniká ale dojem, že se Rusko vydalo cestou Izraele a USA. Pokus o ovládnutí Běloruska. Jsou do toho zapleteni nejvyšší představitelé jedné z evropských zemí, Polska. Byla zveřejněna korespondence, ze které vyplývá, že výzvy k protestům nepocházely od opozičních předáků, ale z nejvyšších politických míst Polska. Zabít cizíma rukama. V NATO našli způsob, jak bojovat s Ruskem. Strategie NATO je založená na tom, že nebudou bojovat vlastními silami, ale že poštvou proti Rusku proxy síly v podobě Ukrajinců a dalších armád otroků. Podvodní samopal ruského specnazu nadchl experty z USA. Obojživelný samopal ADS byl označen za progresivní zbraň. Lavrov. Mise USA v Afghánistánu skončila fiaskem a oni to přiznali. USA stahují svá vojska z Afghánistánu a prakticky přiznali svou porážku, prohlásil ruský ministr zahraničí Sergej Lavrov. Britové zhodnotili zastavení amerického letadla ruskými stíhačkami SU-30. Britský bulvární list zveřejnil materiál o zastavení protilodního letadla Boeing P-8 amerického námořnictva ruskými stíhačkami. Lavrov odpověděl na otázku, zda Rusko vyšle vojska do Afghánistánu. ODKB, což je Organizace dohody o kolektivní bezpečnosti, projedná možnost pomoci Tádžikistánu v případě útoku ozbrojenců z Afghánistánu. Šok. Anglie a Francie se od konce 30. let aktivně připravovaly ke společnému útoku na Sovětský svaz. Hlavním cílem bylo zničení ropného průmyslu v Baku v Azerbajdžánu. Lavrov odpověděl na výtky, proč Rusko tak tvrdě odpovědělo na provokaci britského torpédoborce. Vždyť jste ho mohli nechat v klidu proplout. Pro Rusko by to znamenalo nechat se ponížit. A proč Západ tak šílel během nedávných ruských vojenských cvičení na vlastním území a prohlašoval, že Rusko chystá invazi? My ani na svém území nesmíme pořádat manévry a Západu budeme tolerovat narušení našich teritoriálních vod? Tam uvnitř je 44 stupňů Celsia, vždyť je to peklo. Ukrajinský propagandista Dmitrij Gordon se probudil. Najednou ho šokovalo, v jakých podmínkách cestují běžní Ukrajinci. WHO promluvila o světovém vakcinačním nacionalismu. Varovala, že nové kmeny viru zatím nad vakcínami vítězí. Šíří se zmutovaný kmen. Čínské úřady zavřely město na hranicích, aby mohla být zaručena bezpečnost celé země. Byl ve městě schválen nejrozhodnější a vědecky nejpropracovanější ochranný program. Zavraždění prezidenta Haiti. Úřady informují o likvidacích a zatýkání. Úřady USA kategoricky popírají svůj podíl na vraždě 53-letého prezidenta a jeho ženy.
Medvedčukův případ. Dnes soud určí osud politika nad příští měsíce. V tuto chvíli se ukrajinský poslanec nachází v domácím vězení, kterému ale vyprší 9. července. Ruské ministerstvo zahraničí vyzvalo k odmítnutí ruských a čínských vakcín proti COVID-19. Francouzský funkcionář soudí, že Evropané se mají očkovat pouze těmi vakcínami, kterým úřady věří. Koronavirus, necelých 25 tisíc nově nakažených za den, znovu je tu ale obrovské množství zemřelých, 734, jedná se o Rusko. Bývalý prezident 60-milionové Jihoafrické republiky Jacob Zuma byl poslán na 15 měsíců do vězení za korupci. V USA pod troskami zřícené obytné budovy našli těla desítek obětí, dál se už hledat nebude. Záchranná operace v Miami byla zastavena, přestože se pohřešuje ještě 86 osob. Mrtví doslova lezou z hrobu. Na jednom z ruských hřbitovů pohřbívali neboštíky bez rakví do relativně mělkých hrobů. Oblastní prokuratura provedla prověrku a tato informace o do nebe volající neúctě k zemřelým se skutečně potvrdila. Bylo zahájeno trestní řízení. Na podzim vyletí ceny za vytápění na Ukrajině až o 40% vzhůru, zoufalý křik poskytovatelů služeb. Ani takový nárůst cen nevyřeší problémy tohoto odvětví, dokonce jen přispěje ke zhoršení krize. Tiskovou konferenci nejvyšších představitelů Španělska a Litvy přerušili vojáci, kteří vtrhli do hangáru, kde se konference konala, aby mohli vzlétnout kvůli ruskému letadlu nad Baltským mořem. Mohlo jít o předem připravené divadlo, protože ruský letoun nijak neporušil mezinárodní pravidla. Krymu hrozí ekologická katastrofa v důsledku opotřebení kanalizačního systému, říká představitel prezidenta. Pro vyřešení problému je zapotřebí urychlené vypracování zvláštního federálního projektu, konstatoval Vladimír Ustinov. Zakladatel americké soukromé armády plánoval dobít ukrajinský motor Sič, píše Time. Rick Prince plánoval na Ukrajině vytvoření soukromé armády. V Charkově skončil slovní spor o tom, komu patří Krym, bitkou na nože. Zraněn byl zastánce teze, že Krym patří Ukrajině. Silný stát není možný bez pevné rodiny. Nejvyšší představitel Doněcké republiky vyznamenal početné rodiny s mnoha dětmi. Setkání se konalo v Doněckém centru slovanské kultury. Proces běží ale... Ukrajině byly sděleny podmínky pro získání úvěru od Mezinárodního měnového fondu. Vláda Ukrajiny doufá, že získá peníze od tohoto fondu ve výši kolem 700 milionů dolarů. Putin zrušil zákaz letů do populární turistické destinace. Letecké spojení s Egyptem bylo přerušeno už v roce 2015. Školák se rozplakal během rozhovoru s Putinem, při kterém představoval svůj soutěžní projekt. Putin školáčka povzbudil, připomněl mu, že jeho rodiče ho určitě poslouchají. To, že to tak prožíváš, ukazuje na to, že to myslíš poctivě. Za ty slzy se nestyď, všechno je v pořádku, řekl Putin děcku. Třikrát delší než MKAD kolem Moskvy byl otevřen nový automobilový okruh CKAD se dvěma pruhy v každém směru. Jedná se o jeden z nejrozsáhlejších infrastrukturních projektů v moskevském regionu. Okruh měří 336,5 km, z větší části zhruba 260 km bude spoplatněn. Cena za kilometr začíná na 2,5 rublech. Hlavní přínos je odvedení transitní nákladní dopravy z města. Maximálně rychlost bude 110 km v hodině. Gennady Odnischenko. Rusko je v otázce vakcinace outsiderem. Planeta se přiblížila svému cíli. Očkovány jsou 4 miliardy ze 7.
Kuleba požaduje od NATO poctivou odpověď na otázku o vstupu Ukrajiny. My jsme udělali dost pro to, abychom si zasloužili další krok v naší euroatlantické integraci. Soud ohledně MH17 odmítl vyslechnout amerického rozvědčíka a zastavil slyšení oblastní soud v Hágu během projednávání případu letadla MH17 sestřeleného 17.7.2014 v Donbasu. Zastavil ve čtvrtek všechna slyšení a pokračovat se bude až 6. září. Psychicky nemocní Norové se vysmáli ukrajinským vojandám pochodujícím na podpatcích. Vypadá to jako vydařený aprílový žert. OSN předložila Ukrajině neočekávaný požadavek. Koordinátorka systému OSN na Ukrajině pro humanitární otázky Osnat Lubrany promluvila o naprosté nutnosti provést sčítání lidu. Ukrajina se chystá nadiktovat Německu tvrdé podmínky pro Severní proud 2. Ukrajinský ministr zahraničí slibuje zásadní rozhovor s německými partnery ohledně Severního proudu 2. Vážení posluchači, to byla poslední zpráva ze Svodky, která čerpá informace ze zdroje Ruskaja Vesna. V závěrečné části se podíváme na Novou republiku, kde dne 9.7.2021 vyšel článek s názvem Aliance NATO vykreslila moře v černých barvách. Pepe Escobar, autor článku, je to překlad ze Zvědavce, dále uvádí: USA usilují o obnovení koncepce z dob po první světové válce Intermariu, prostoru mezi Baltským a Černým mořem, jako studené válce 2.0, železné zdi proti Rusku. Vítejte v nejnovější show NATO. Cvičení Sea Breeze, tedy mořský vánek, začíná dnes a potrvá až do 23. července. Spolupořadatelé jsou 6. flotila USA a ukrajinské námořnictvo. Hlavním protagonistou je stálá námořní skupina 2 Aliance NATO. Show je v řeči NATO jen nevinnou ukázkou v uvozovkách zesíleného odstrašování a obrany. NATO to interpretuje tím způsobem, že cvičení v uvozovkách získává na popularitě a nyní se ho zúčastní přes 30 zemí ze 6 kontinentů. Bude nasazeno 5000 vojáků, 32 lodí, 40 letadel a 18 týmů pro speciální operace a potápění. Všichni se zavázali, že budou realizovat a zlepšovat tu kouzelnou koncepci NATO v uvozovkách součinnost. Nyní rozptýlíme mlhu a přejdeme k jádru věci. NATO vytváří dojem, že ve jménu míru přebírá vybrané úseky Černého moře. Hlavními články víry, které Aliance NATO zopakovala na svém posledním summitu, jsou nezákonná anexe Krymu Ruskem a podpora suverenity Ukrajiny. Takže pro NATO je Rusko nepřítelem míru, vše ostatní je zamlžení hybridní válkou. NATO nejenže neuznává a ani neuzná nezákonnou a nelegitimní anexi Krymu Ruskem, ale také veřejně odsuzuje jeho dočasnou okupaci. Tento scénář, redigovaný ve Washingtonu, odříkává Kyjev a prakticky celá Evropská unie. Aliance NATO o sobě uvádí, že je oddaná transatlantické sjednocenosti. Ze zeměpisu víme, že Černé moře nebylo připojeno k Atlantiku. To však není žádná překážka pro dobrou vůli NATO, která, jak ukazují záznamy, proměnila Libii na severu Afriky v pustinu ovládanou milicemi. Co se týče průsečíku střední a jižní Asie, banda otrhaných paštunů vykopla bez dlouhých caviků NATO za pomoci falešných kalašnikovů. Podtitulek:
Seznamte se s Bukurešťskou devítkou. Bílý dům definuje své spojence na východním křídle NATO jako Bukurešťskou devítku. Bukurešťská devítka zahrnuje členy Vyšegrádské čtyřky, Česká republika, Maďarsko, Polsko a Slovensko, trojici pobaltských republik, Estonsko, Lotyšsko a Litva a dva černomořské sousedy, Bulharsko a Rumunsko. Žádná Ukrajina, alespoň prozatím. Když Bílý dům hovoří o posilování transatlantických vztahů, znamená to především užší spolupráce s našimi devíti spojenci ve střední Evropě a v pobaltském a černomořském regionu v rámci celé škály výzev. Překlad: celá škála výzev znamená Rusko. Takže vítejte zpět, a to stylově, do Intermaria, to je mezi moři. Především Baltským a Černým mořem, přičemž Jadran zůstává jako vedlejší atrakce. Po první světové válce se snaha o vytvoření geopolitické dohody týkala tří pobaltských zemí: Jugoslávie, Československa, Maďarska, Rumunska, Běloruska a Ukrajiny. Toto zosnování vzniklo v Polsku. Nyní se pod vedením hegemona a jeho ozbrojené paže NATO prosazuje obnovení mezimoří v prostoru mezi Baltským a Černým mořem jako nová železná zeď proti Rusku. Studená válka 2.0. Proto je pro Washington tak důležité, aby byla Ukrajina definitivně začleněna do NATO, protože by to jednou provždy upevnilo mezimoří. 007 předvádí Monty Python. Show NATO Sea Breeze dějově předcházel minulý týden směšný senzační kousek s vlasteneckou písní Britannia Rules the Waves, Británie vládne vlnám, který se odehrál jako sketch Monty Python, avšak s potenciálně výbušným nádechem. Představte si, že čekáte na autobusové zastávce někde v Kentu a v odpadkovém koši uvidíte rozmočený chuchvalec téměř 50 stran tajných dokumentů s podrobnými informacemi rozpracovanými ministerstvem obrany ohledně vysloveně provokativního nasazení torpédoborce Defender poblíž Sevastopolu u krymského pobřeží. Dokonce i novinář BBC, který byl na palubě torpédoborce, vyvrátil oficiální výmysl Londýna, že šlo o pouhou nevinnou plavbu. Navíc byly zbraně na Defenderu plně nabité, když proplouval dvě námořní míle v ruských teritoriálních vodách. Moskva zveřejnila video dokumentující tento kaskadérský kousek. Je to ještě lepší. Rozmočené dokumenty nalezené v Kentu odhalily nejen diskuze o možné reakci Ruska na nevinnou plavbu, ale také odbočení o Britech podporovaných Američany, kteří zanechají v Afghánistánu svá komanda, až se od příštího 11. září stáhnou vojska. To by se dalo kvalifikovat jako další důkaz, že kombinace Británie, USA, NATO ve skutečnosti Afghánistán neopustí. Na BBC se obrátil blíže neurčený člen veřejnosti, který nevinným způsobem objevil geopoliticky radioaktivní materiály. Nikdo neví, zda šlo o únik informací, past nebo hloupý omyl. Kdyby byl tento v uvozovkách člen veřejnosti skutečný informátor, šel by přes WikiLeaks, nikoli BBC. V uvozovkách nevinné plavbě došlo jen několik hodin poté, co Londýn podepsal dohodu s Kyjevem o posílení námořních schopností Ukrajiny. Na ruském reakčním čele vše shrnula mluvčí ministerstva zahraničí Maria Zacharová. Londýn předvedl další provokativní akci, po níž následovala snůška lží, která to měla zakrýt. Agenti 007 už nejsou to, co bývali. Mezitím na středomořské frontě, kterou NATO považuje za své Mare Nostrum, tedy naše moře, byly minulý týden do Sýrie přesunuty dvě ruské stíhačky MiG-31K, schopné nést hypersonické střely Kinžal. Dosah střel Kinžal zahrnuje celé Středomoří, východní i západní. Na celém globálním jihu musí NATO, prosazující v uvozovkách globální mír v přístavu Oděsa v Černém moři, nutně evokovat stíny Líbie společně s Afghánistánem. Austin Powers, samozvaný dvojitý agent,
Ach, chovej se, by se dokonale hodil do eskapády s tajnými dokumenty v odpadkovém koši v Kentu. Ach, chovej se zcela hodí pro Sea Breeze, jinak by se mohla naskytnout příležitost pozdravit pana Kinžála. Tolik celý článek z Nové republiky. Vážení milí posluchači, to je také konec dnešních bleskových zpráv ze studia Kladno. Odkud se s vámi loučí Soňa Zikmundová a Martin Dukát? Protože je víkend, přejeme vám jeho příjemné prožití a vy buďte s námi, vy všichni, kteří jste přispěli na akci Tornádo, protože Svobodné rádio tuto sobotu předá celou vybranou částku postiženým. Tak tolik na závěr, mějte se moc fajn, buďte s námi. Naslyšenou.